Takže ještě jednou krásné sobotní dopoledne a chvála Bohu za to, že mění k lepšímu lidské životy. A teď mi dovolte, abych s vámi sdílel ten láskyplný boží zásah do mého života. Když mi bylo 900 milionů sekund, tak jsem založil společnost Paserinvest. Tehdy se psal prosinec 1991. A Pán Bůh změnil v roce 1998 můj život. A to, jak už jsem se tady jednou o tom sdílel, to bylo to nejlepší rozhodnutí v mém životě. Obvykle, když jsem byl po jídle dobře naladěn, tak jsem se rád smál jako malé miminko. A tady jsem teda se smál po pukání, protože jsem se od svých rodičů dozvěděl, že jednou budu developerem. No, moje plány ovšem byly jiný. Já jsem se chtěl věnovat sportu a tady vidíte moji první stovku pod 10. Žel uplynulo jen pár let a dostaly se první známky pokleslé životosprávy. A pokleslá životospráva, jak známo, přináší neblahé následky. Když mi bylo 11, tak jsem se stal polovičním tátou, protože se narodil můj malý a dodnes jediný bráška. No a tady je náš první pokus získat společně řidičák a jak odpovídají ty trofeje v našich rukách, vše se odehrávalo na pražském Kačerově. Byla to ovšem láska k fotbalu a sportu obecně, která mi pomáhala vypořádávat se s vědomím, že jsem vyrůstal v komunistické nesvobodě. Ale i tak jsem prožíval krásné dětství, měl jsem hodně kamarádů na fotbale i ve škole, a fotbal jsem hrál za žáky a pak i za dorost pražské Bohemky a vždycky jsem měl sen, že se stanu špičkovým profesionálním fotbalistou. A tady v roce 1978 jsme vyhráli slavný žákovský turnaj ve východních Čechách v Přelouči a dodnes jsme jediný tým Bohemky, který kdy tento turnaj vyhrál. Ale na fotce mě nepoznáte, protože jsem se malinko jinak česal nežli dnes. Až do 18 let jsem vedl dobrou životosprávu. Měl jsem fotbalový talent a tak jsem sněl o té kariéře toho profesionálního fotbalisty. Ve fotbale mě bavilo s míčem na nohou obcházet spoluhráče a střílet góly. Ale moje vyšší postava mne u trenérů předurčovala k tomu, že jsem dostával spíše pozice v obraně. A tak jsem hrál jakéhosi dětského Beckenbauera. Pro ty z vás, kteří už si nepamatujete France Beckenbauera, tak takového volnějšího hráče v obraně. Vyrůstal jsem v katolické rodině, kde se přirozeně věřilo, že na nebi je Bůh. Na pražském Spořilově jsme chodili do kostela, ale musím říci, že mě to nebavilo, protože jsem chtěl hrát fotbal a ne chodit do kostela. Proto jsem si také s Bohem, ale i proto, že jsme doma neměli nikdy Bibli, nemohl vytvořit osobní vztah. A tak když jsem dospíval, tak se ze mě stával nevěřící člověk. Základku jsem vychodil na pražském Spořilově a gymnázium v Přípotoční ulici na Praze 10. A mými oblíbenými předměty byly samozřejmě tělocvik a pak také matematika a zeměpis. A své organizační schopnosti jsem zapojoval do vytváření mezitřídních turnajů ve fotbale. A z nepovinných předmětů jsem měl v oblibě, jak dostat učitelku ruštiny do polišťovny, Tady můžete vidět, že jsem začal dospívat opravdu moudrého muže. Moji skuteční kamarádi začali s úzkostí hledat, kam jsem dal rozum. A jiní kamarádi v vozovkách mě pozbuzovali ke stále větším hloupostem. Jak jsem řekl, chtěl jsem se stát špičkovým fotbalistou, ale z hlediska životosprávy jsem dělal pravý opak. Naučil jsem se kouřit a pít alkohol. A zklamal jsem řadu lidí, kteří mě ve fotbale fandili. A moje univerzitní studium to byl jeden velký červený diplom. V Praze na ČVUT jsem studoval stavební fakultu. Neměl jsem ani ponětí o tom, že by mě stavařina mohla někdy živit. Ale prostě jsem jenom nechtěl narukovat na 2 roky do komunistické armády. K režimu jsem si vypěstoval odpor a nechtěl jsem pro něj nikdy ani pracovat. No a tak jsem si léta studií prodlužoval. Což v praxi znamenalo, že když jsem studoval 7. rokem, tak jsem se objevil po druhé ve 3. ročníku. A pak přišlo jaro 1989. Ve škole se nade mnou smilovali a vyhodili mě.
Bylo mi 25 let, ničím jsem nebyl, nic jsem neměl a pomalu mi začalo docházet, že mistrovství světa ve fotbale se už asi navždycky bude hrát beze mě. Ale tehdy jsem už chápal, že by mě bavilo podnikat. Cítil jsem určitá obdarování v této oblasti, ale legálně podnikat v komunistickém Československu nešlo. A tak jsem přemýšlel o emigraci. Současně jsem od známých věděl, že na konci 80. let už na nás na západě nikde nečekají s otevřenou náručí. Měl jsem své představy o solidním podnikání, po kterém jsem toužil, ale nevěděl, jak je tady u nás doma uskutečnit. A tak jsem tehdy obchodoval bez svolení komunistických úřadů s produkty ze zemí RVHP, jako bylo například ruské šampaňské nebo ruský kaviár. A tyto produkty jsem pak nabízel občanům ze zemí OECD. A musím říct, že se dařilo. Poprvé ve svém životě jsem byl schopen ušetřit nějaké peníze k tomu, abych si koupil své první auto. A tím byla úžasná Volha kombi, která měla krásnou spotřebu 10 litrů na každých 10 kilometrů. Netrvalo však dlouho a přišla sametová revoluce. Listopad 89 napověděl, že nebudu muset nikam odcházet a že možnosti legálního podnikání se otevírají u nás doma. Na jaře roku 1990 jsem se shodou okolností dostal k nemovitostem. Začal jsem pracovat pro jednu soukromou česko-německou společnost a v praxi jsem si tak mohl ověřovat moje představy o reálnosti podnikatelského života. Tehdy ještě bývávalo zvykem, že se klukům líbila výhradně děvčata. Jako nevěřící a nevázaný mladík jsem však střídal známosti a s žádnou dívkou jsem vážně nechodil. Samotnému nedocházelo, že jsem byl pochybnou partií pro slušně vychované děvče. Ale na jaře roku 1990 jsem už to viděl jinak. Byl jsem připraven potkat dívku svého života. Ale ještě tomu něco předcházelo. Zmínil jsem, že v 18 letech jsem se začal kazit životním stylem svoji sportovní kariéru. A pak až do svých 24 let jsem prožíval jakási telecí léta. Více jsem pařil, než hrál fotbal a studoval. Živil jsem se příležitostnými brigádami. A v roce 87 jsem byl ochoten si připustit, že se chovám jako šílenec, který si ničí život. Ale já jsem si nechtěl zničit život. A tak jsem na doporučení kamarádů začal intenzivně cvičit v posilovně, brzy na to jsem přestal kouřit a omezil jsem alkohol. A tak moje životospráva a kondice se začaly opět lepšit. A tak jsem se musel nově smířit s tím, že mými sportovními idoly už nebyli pouze fotbalisté, ti nejlepší jako Pelé a Maradona. Ale nově také Arnold Schwarzenegger. No a pak na jaře roku 1990 jsem potkal dívku svých snů. Janě bylo tehdy čerstvě 17 a mě 26. A tento nespravedlivý věkový odstup jsme si udrželi až do dneška. Jana věřila, že na nebi je Bůh. A já jsem z toho měl radost, i jako nevěřící. Ale nicméně ani jeden z nás jsme neměli představu žít životem podle Boží vůle. Začátek mého podnikání se datuje do prosince 91. Zůstal jsem u nemovitostí a mojí velkou výsadou bylo, že jsem mohl začít rovnou od nuly, protože jsem neměl žádný startovní kapitál. Avšak banky byly v té době ochotny mi půjčovat prostředky na nákup nemovitostí v dobrých místech Prahy. Nicméně tehdy byly vysoké úrokové sazby a tak bylo nezbytné, aby každý takto koupený dům dostal od nás nějaký nápad a mohli jsme ho v řádu měsíců opět na trhu prodat někomu, kdo v tom domě chtěl podnikat. A cirka 20 takto ziskových obchodů se nám podařilo v prvních dvou letech zrealizovat, což nás v podnikání posunulo dále. S Janou jsme měli svatbu v červnu 93. Prožívali jsme krásný vztah a asi rok po svatbě jsme se začali snažit o děťátko. Ale tady naše lidské prány selhávaly. Pro mě bylo tehdy smyslem života předat jednou svoji prosperující rodinnou firmu mému budoucímu synovi. V začátcích podnikání jsem ještě netušil vůbec, co to je developer a development. Ale nehledě na tuto skutečnost jsme už v roce 94 dokončili na Pražských Vinohradech první developerský projekt velkých bytů na pěkném místě. A s Janou jsme si zde vybudovali náš vysněný střešní byt s velikou terasou.
Mělo to být místo, kde jsme chtěli vychovávat našeho syna. Já osobně jsem byl už pátý prvorozený syn v řadě a věřil jsem, že také my budeme mít jednou syna. Ale roky ubíhaly a dobrá zpráva nepřicházela. V podnikání se nám dařilo vcelku dobře. Celá firemní strategie se začínala měnit, když jsme od mého tatínka koupili pozemky s velmi zajímavým potenciálem na Praze 4. A někde tady se zrodila myšlenka dnešního v uvozovkách města ve městě, které neslo od roku 1994 název BB Centrum, i když v posledních letech už tomu projektu říkáme Brumlovka. Cesta k samotnému stavebnímu zahájení tohoto projektu ale ovšem byla ještě hodně dlouhá s množstvím nečekaných překážek, ale i těch, které byly logicky očekávatelné. Výstavba moderních kancelářských budov je jakousi vrcholovou disciplínou komerčního developmentu. A tento obor byl v naší zemi po většinu 90. let doménou zahraničních developerů, protože ti měli na rozdíl od českých potřebné know-how a kapitálové vybavení. My jsme vlastně byli první česká firma, která se v této oblasti pokusila uspět. A popravdě řečeno, v tehdejší době nikdo nevěřil, že by se nám to mohlo podařit. Pak přišlo jaro roku 98. Nejhezčí období mého života před mým obrácením. Jana i já jsme zářili radostí a měli jsme k tomu krásný důvod. Čekali jsme narození prvního potomka a věděli jsme, že to bude syn. A dostavil se i dosavadní vrchol mého profesního života. První krásná budova BB Centra od pana architekta Aulíka se právě dokončovala a dům se podařilo naplnit prvotřídními nájemci, samé takzvané blue chip jména, jako Hewlett Packard 3M nebo General Electric. Svět byl tehdy ještě poněkud jiný nežli dnes a mezinárodní developerská rodina na pražském trhu nám upřímně přála úspěch a měla radost z toho, že i český subjekt dokázal uspět. Moje největší radostí ale bylo narození našeho malého Maxe na konci května 98. A připadal jsem si jako nejšťastnější chlap na světě. Ve věku 34 let jsem prožíval dosavadní vrchol osobního i profesního života. Současně jsem si uvědomoval někde uvnitř svůj hříšný způsob života. Toužil jsem to změnit a moc jsem si přál, aby z Maxíčka vyrostl charakterově lepší člověk, nežli jsem byl já. Víc a víc jsem byl ochoten připustit si boží existenci, ale dál jsem si žil svým svévolným způsobem života. Náš Maxíček přibýval na váze a jsem si myslel, že máme doma zdravého chlapečka. Pak si Jana všimla, že hůří, a tak jsme se druhý den dostavili na kontrolu do pražské Motolské nemocnice. A přišel zlomový den našeho života. Lékaři nám sdělili, že Maxíčkovi neotéká mozkomíšní mok z jedné komůrky do druhé a tím pádem bude muset akutně podstoupit neurochirurgickou operaci hlavičky. Bylo mu teprve 6 týdnů. Když jsme vyšli ven s prázdnou taškou na miminko a sedli jsme si do auta, tak mi žena řekla, Bůh nám chce něco říci. A já jsem odpověděl, já vím, Jani, já bych se chtěl změnit. Bylo to poprvé v mém životě, když jsem byl ochoten naslouchat Božímu hlasu. Ještě ten samý den jsme se začali modlit, i když jsme pořádně nevěděli jak. Operace na druhý den dopadla dobře a my jsme byli až dojati tím, jak Maxíček se měl čile k světu. Bylo však nezbytné, aby podstoupil magnetickou rezonanci, aby lékaři vlastně zjistili příčinu, proč vůbec k té operaci muselo dojít. A když jsme se od nich dozvěděli výsledek magnetické rezonance, tak jsme bolestí nemohli ani dýchat. Naše miminko mělo v hlavě nádor a nemělo žádnou šanci přežít. Náš život jako kdyby skončil. Ale nevzdali jsme se a chtěli jsme bojovat o jeho život. Doufali jsme, že Bůh učiní zázrak a našeho chlapečka uzdraví. Třikrát týdně jsme za ním jezdili na jednotku intenzivní péče. Chtěli jsme s ním trávit co nejvíce času. Poprvé ve svém životě jsem začal číst Bibli. Simona, tak se jmenuje sestřenice mojí ženy Jany, byla již tehdy věřící křesťankou právě v protestantské církvi adventistů 7. dne. A s Janou se nejednou o Bibli bavila. A Jana měla intuitivně velmi silný pocit, že Simona jí předkládá neskreslenou boží pravdu. Avšak taky věděla, že se mnou se o těch věcech nedalo vůbec hovořit. Adventisty jsem pořádně neznal,
a tak jsem podle měřítek tohoto světa měl učiněn předsudky. Ale předsudky jsem nyní byl ochoten odložit. Simona se za nás modlila k Bohu a prosila o určitý vzkaz. A tak, jak to dělají věřící lidé, když se od Boha chtějí dozvědět vzkaz, tak po modlitbě otevřou Bibli. A jsou zvědaví, jestli tam najdou vzkaz pro svoji aktuální situaci. A tohle udělala Simona, otevřela Bibli u proroka Izajáše v 55. kapitole. A my jsme si mohli přečíst text, který byl pro nás určen. Dotazujte se na Hospodina, dokud je možno ho najít. Volejte ho, dokud je blízko. Svévolník, ať opustí svou cestu. Muž propadl ničemnostem své úmysly. Nechce vrátit k Hospodinu. Slituje se nad ním. K Bohu našemu vždyť odpouští mnoho. Mé úmysly nejsou úmysly vaše a vaše cesty nejsou cesty moje. Je výrok Hospodinu. Jako jsou nebesa vyšší než země, tak převyšují cesty mé cesty vaše a úmysly mé úmysly vaše. Je to nádherný text, ale tehdy jsem tomu nerozuměl. Řekl jsem si ve své píše, co pak jsem nějaký svévolník nebo muž propadl ničemnostem. A tak, jak mi postupem času Bůh dával porozumět jeho slovu, tak jsem směl pochopit i toto poselství, které mi poslal po své služebnici v ten nejvhodnější okamžik. Stále jsme věřili, že Bůh našeho chlapečka uzdraví, ale to se nestalo. Maxíček zemřel v 9 týdnech. A když jsem jako tělo bez života šel oznámit svoji ženě po telefonu z nemocnicí, co ona v tu chvíli již tušila, tak jsem plný zoufalství vyhrkl, že se přestávám modlit. Ale jakoby v současném okamžiku jsem si uvědomil, že jsem to nemyslel vážně. Docházelo mi, že bez Boha by náš život byl už jenom marností. Měl jsem tedy jasno v tom, že se staneme katolíky. Janě se to ale nelíbilo a já jsem se musel ještě mnohé naučit. Naprosto aktuálním tématem se pro mě stalo to, co jsme tady společně studovali včera večer. Co se děje po smrti? Co Bible o tom říká? A s pomocí přátel jsme nalezli texty jako kazatel 9. kapitola, verš 5. a 6. Živí totiž vědí, že zemřou, mrtví nevědí zvolanic a nečeká je žádná odměna. Jejich památka je zapomenuta. Jak jejich láska, tak jejich nenávist, jejich horlení dávno zanikly a nikdy se již nebudou podílet na ničem, co se pod sluncem děje. V žalmu 115 jsme mohli číst, mrtví nechválí už Hospodina. Nikdo z těch, kdo sestupují v říši ticha. Bible na tu otázku dávala tak jasnou a jednoznačnou odpověď, že to v tu chvíli pro mě bylo až děsivé. Protože já jsem měl plán, že budu za Maxíčkem chodit na hřbitov a že si s ním budu povídat. A tak mě trvalo jednotlivé měsíce, než jsem se s tím srovnal. Mezitím jsem se zeptal jednoho pana faráře, řekněte mi, co teď je s naším Maxíčkem? A ta jeho odpověď mě tehdy hrozně zklamala. Prý je v jakémsi přednebi. A velmi silně jsem v ten okamžik pocítil touhu nalézt církev, která se drží učení Bible a nikoli lidských vymyslů a tradic. A kromě studia z tématu, co se děje po smrti, jsem pokračoval v postupném čtení Bible. A víte, jako podnikatel jsem k tomu přistupoval systematicky. A tak jsem začal první knihou Mojžíšovou, Genesis, pak Exodus a dostal jsem se do třetí knihy Mojžíšovy. A tam jsou všechny ty obřadní principy a v těch jsem se začal ztrácet. Tak mě napadlo, jak bych to mohl vzít z druhé strany. Tak jsem otevřel knihu Zjevení, která je plná nejrůznějších apokalyptických symbolů. No a jak se říká, bylo vymalováno. A tak jsem si položil jednu z nejdůležitějších otázek v mém životě. Jak je možné, že by skoro 2000 let od dokončení Bible nedal Bůh tomuto světu žádného proroka s podstatným sdělením? Stará se ještě Bůh vůbec o tento svět? No a Jana mi tehdy dala naději. Bylo to opět skrze její sestřenici Simonu, která jí údajně říkala o nějakém prorokovi z nedávné doby. Dokonce to měla být žena a Američanka. A tehdy jsem prožil něco, co je nepřenositelné.
osobní zkušenost s tichým Božím hlasem. Prožil jsem to jenom několikrát ve svém životě a zřetelně jsem slyšel, seznám se s tím, co napsala, pak se sám můžeš rozhodnout. My dnes žijeme v povrchní společnosti, kde se lidé častokrát rozhodují i v životně důležitých otázkách podle toho, co od někoho slyší. Ale osobně se s něčím seznámit, to vyžaduje vlastní úsilí a čas. A já jsem se rozhodl oboje obětovat. A tak jsem si zjistil jméno toho proroka, Ellen Harmonová. Když se později vdala, tak Ellen Whiteová. Ellen milovala Ježíše již jako mladá dívka a v necelých 15 letech byla pokřtěná v církvi metodistů. Narodila se v roce 1827 jako nejmladší z 8 dětí. Její rodina se připojila k adventnímu hnutí první poloviny 19. století. A Pán Bůh zcela fascinujícím způsobem povolal již ve věku 17 let tuto mladičkou a tehdy velmi nemocnou a kvůli nemocem i nedovzdělanou dívku ke službě Božího proroka. Nebo Božího posla, chcete-li. Jinými slovy, Stvořitel vesmíru povolal ten nejslabší možný nástroj ze slabých, aby přijala to nejdůležitější pověření, jaké bylo od dob apoštolů na člověka vloženo. Ellen sloužila věrně Pánu Ježíši po zbytek svého života dalších 70 let až do roku 1915. A už jsem to několikrát říkal v průběhu přednášek. Během této doby jí Bůh obdařil přibližně 2000 vidění a prorockými sny. Uschopnil jí k dílu, které se stalo obrovským požehnáním pro Boží církev až do konce času. Tehdy v létě roku 1998 jsem si obstaral základní sérii jejich 5 knih s názvem Drama věku, nebo Velké drama věku. A dějová linie tohoto díla sleduje právě biblické dějiny sporu mezi dobrem a zlem. A knihy Ellen Whiteové, jak jsem se dozvídal, vedou čtenáře k Bibli a k Ježíši Kristu a prohlubují čtenářův vztah s Ježíšem. A přátelé, přesně taková byla má zkušenost. Bible najednou pro mne přestávala být obtížně srozumitelnou knihou a díky tomu jsem si Pána Ježíše mohl zamilovat nade vše. Měl jsem spoustu otázek ke svému nebeskému Otci a Bůh mi postupně dával odpovědi. Jedna z nich se týkala i budoucnosti mého podnikání. Ptal jsem se, jestli jako nově obrácený křesťan vůbec mohu pokračovat v práci a podnikání, které jsem do té doby dělal. A Bůh mi dal odpověď, 1. list Korinským, 7. kapitola, verš 17. Víte, to byla odpověď do mé specifické životní situace. Každý, ať žije v tom postavení, které měl od Pána, když ho povolal k víře. A tak den za dnem jsem se učil spoléhat se na Ježíše a důvěřovat mu celým srdcem. Naši největší lidskou touhou bylo mít další děťátko. A tak jsme každý den tyto prosby předkládali Bohu. Začínali se za nás modlit i další lidé. Ale pro naše vlastní dobro nás Bůh musel naučit ještě hodně trpělivosti. V roce 1998 se uskutečnila snad nejrozsáhlejší satelitní evangelizační kampaň v dějinách této planety. Název byl Vstříc příštímu tisíciletí. Vysílalo se z Andrewsovy univerzity v Michiganu a přednášejícím byl adventistický pastor Dwight Nelson. Jana mi řekla o těchto přednáškách, které pro nás byly ideálně načasovány. A i přes moje pracovní vytížení jsem navštívil všech 27 přednášek, které probíhaly 5x týdně, vždy v podvečer. A v průběhu přednášek jsme také učinili naše nejlepší životní rozhodnutí. Přijali jsme Ježíše jako našeho osobního spasitele. Rozhodli jsme se křtem odevzdat naše životy Kristu a stát se tak součástí celosvětové církve adventistů 7. dne. Díky působení Ducha Svatého jsem již tehdy něčemu směl porozumět, že veškerá věrouka této církve stála a stojí na Božím slově. Nic lidského v Bibli nepřidává a také z Bible nic své volně neubírá. Po přednáškách jsme se začali připravovat na křest. Ale najednou jsme měli pocit, že nejsme připraveni.
A tak jsme naše rozhodnutí odložili. A pak jsme v průběhu jara poprvé navštívili New York. A tam jsme znovu měli s Janou možnost spolu hovořit. Ale výsledek byl, že jsme se stále necítili připraveni. A tak jsme se rozhodli křest odložit opět. Tentokrát na září roku 99. Tehdy jsem už hodně četl. A tak jsem byl schopen si uvědomit, že největší nepřítel Boha i člověka, tedy ďábel, se bude snažit, abychom nebyli pokřtěni nikdy. Při svatém obřadu křtu totiž odevzdáváme svůj život Ježíši a ďábel nad námi ztrácí svou moc. A při vědomí těchto skutečností jsem měl neblahé tušení, že přijde nějaká další životní zkouška, jenom jsem nevěděl, co a kdy to bude. A skutečně přišlo. Tři mý nejbližší spolupracovníci se spolu domluvili a ukradli mi firmu. Ještě tehdy neuplynul ani rok od ztráty Maxíčka a přišla další zkouška. Nebolela tolik jako ta první, nicméně neměli jsme ani dítě a ani firmu. Když jsem se to dozvěděl, tak jsem si to nejdříve nechal pro sebe, ale asi po 10 dnech jsem se svěřil manželce a Bůh nám dával sílu společně se s tím vyrovnat. A Bůh mě posilnil také v tom, abych jim dokázal vnitřně odpustit, abych v srdci necítil žádnou nenávist. Oni sice o žádné odpuštění nestáli, ale i tak to odpuštění je i pro vás ten nejlepší lék. Oni měli naopak připraven i záložní scénář mé fyzické likvidace, kdyby se mnou nebyla řeč. Nastalo několik měsíců nelehkého vyjednávání, ale Bůh mi dával pokoj do srdce. Pokoj, který nemůže dát tento svět. Začal jsem Bohu důvěřovat, že se celá situace s jeho pomocí vyřeší. A to nejlepší. S Janou jsme tehdy Pánu Ježíši slíbili, že nás žádné zlo, ani žádná jiná zkouška v našem životě neodvrátí od našeho rozhodnutí dát se pokřtít. A tak v září 99 proběhla nejdůležitější svatba mého života. S Janou jsme byli pokřtěni společně. Při křtu jsem veřejně vyznal své rozhodnutí odevzdat celý svůj život Pánu Ježíši Kristu. A milostiplný Bůh se postaral i o moji firmu. 12 dní po křtu jsem ji měl zpět. Firmu se mohl očistit od nedůvěryhodných lidí a poučit se z předchozích událostí. Byl jsem si vědom, že jsem si je částečně zavinil sám, a to svojí nedůsledností a přílišnou důvěřivostí lidem. Jejich chování mělo být už dávno předtím pro mě varování. Tím, že uvěříme v Pána Boha, tak nejsme automaticky zbaveni důsledku chyb, omylů a hříchu, kterých jsme se v minulosti dopustili. Ale Bůh nám v každý okamžik nabízí a poskytuje moudrost, sílu a také odhodlání kráče dál a nehřešit více. A tak na přelomu let 99 a 2000 jsem ze značné části musel lidský potenciál firmy stavět znova. Ale tím, že jsem se učil Bohu důvěřovat mnohem více nežli sám sobě, tak jsem každého nového člověka do firmy přijímal s modlitbou, tedy takzvaně na kolenu. Tedy s vědomím, že Bůh je skutečným vlastníkem mé firmy. Protože já nevidím do srdce člověka, ale Bůh ano. A to nám pak přineslo úžasnou stabilitu v celém následujícím období až do současnosti. Jsem Pánu Bohu obrovsky vděčný za tým lidí v naší firmě, který mi dělá radost lidsky i profesionálně. I když tak, jak je to běžné v České republice, samozřejmě velká většina lidí se nehlásí ke křesťanství. Pár měsíců po mém křtu pak přišel očekávaný rok 2000. Pro naše podnikání se mělo jednat o rok naprosto přelomový. Měli jsme totiž tři velké cíle a každý z nich byl sám o sobě nesmírně důležitý pro další rozvoj firmy. A díky Boží milosti se všechny tři podařilo splnit. Tím prvním byl v roce 2000 prodej prvních dvou dokončených a pronajatých budov tehdejšího BB centra, tedy Brumovky. Byla to vlastně první velká investiční transakce svého druhu v České republice. Od začátku mého podnikání to trvalo téměř 9 let propracovat se k tomuto bodu, kdy jsme poprvé docílili většího zisku. A ten jsme
v převážné míře mohli použít k dalšímu rozvoji našeho podnikání. Tím druhým cílem v roce 2000 byla snaha získat velkého nájemce, který se objevil na trhu. Tehdejší americko-česká společnost Eurotel hledala 25 000 metrů čtverečních pro své nové sídlo. A my jsme prožili při tomto výběrovém řízení krásné zkušenosti s Bohem, které byly nesmírně důležité pro náš nově vytvářený tým spolupracovníků. A bylo to obrovské pozbuzení. Nejprve Eurotel totiž měl jít jinam, ale najednou se zjistilo, že my s nimi jednáme naprosto otevřeně a na rovinu. A tak se americké vedení, místo toho, aby šli k americkému developerovi, rozhodli jít k nám na Brumovku. A v tendru jsme tedy uspěli a začali se tak stavět další 4 etapy Brumovky. Naším třetím cílem bylo zajištění klíčových pozemků okolo Brumovky pro další rozvoj. A díky Bohu se i tento cíl podařilo splnit. Na nových pozemcích jsme plánovali výstavbu 3 nových administrativních budov s celkovou kapacitou zhruba 60 000 metrů čtverečních. Pokud jakýkoliv člověk dá ve svém životě Pánu Ježíši Kristu první místo, tak se začnou dít velké věci. A jedním z důsledků této životní volby se stane něco, čemu říkám změna vlastnictví. Jako opravdové Boží dítě totiž pochopíte, že všechno, co v životě máte, patří Bohu. Já jako osoba se vším, co mám, tedy včetně mého podnikání. Proto jsem si směl uvědomit, že nejsem vlastník, ale že jsem pouze správce daru a obdarování, které mi Bůh ve své milosti dočasně propůjčil. A toto vědomí přináší do života člověka úžasnou vlastnost, která se nazývá pokora. Boží matematika je totiž jiná než ta lidská. Nevím, jak jste to ve škole měli vy, ale mě ve škole nikde neučili to, že požehnaných 9 desetin je více než nepožehnaných 10 desetin. Z hlediska věčnosti a věčného života je totiž zcela zásadním rozdílem, jestli si člověk střádá a ukládá své poklady v nebi, anebo zde na zemi. Jedním z výsledků mého obrácení se stal jakýsi pomyslný kontrakt s Bohem v mém srdci ohledně způsobu nakládání s finančními prostředky. A to se týkalo nejenom desátku, protože pokud jste křesťan a znáte Bibli, tak víte, že desátek nebyl nikdy váš. Desátek je pouze něco, co vracíte Bohu. Ale Bůh naši velkorysosti dává prostor a můžete dávat i nad rámec desátku. A jak Pán Bůh žehnal výsledku naší práce, tak jsem z vděčnosti navyšoval procento svých příjmů určených právě pro dary a desátky. A mohu jenom vydat svědectví po těch 25 letech, že nemůžete mít ve svém životě lepšího finančního partnera, nežli je Pán Bůh. A to je také napsáno u starozákonní proroka Malachiáše, 3. kapitola, verš 10. Hospodin říká, přinášejte do mých skladů úplné desátky. Říká, až bude ta potrava v mém domě, pak to se mnou zkuste. Praví Hospodin zástupu, neotevřu vám snad nebeské průduchy a nevyleji na vás požehnání a bude po nedostatku. Víte, ono to nefunguje jako něco za něco, protože to dávání vždy musí být radostné a ze srdce. Ale přesně tak funguje Bůh. A tak, jak přibývalo naše práce, tak se firma rozšiřovala. Prožili jsme krásných 7 let hojnosti mezi lety 2000 a 2007. Jsme vstoupili tehdy do Evropské unie a trh dosahoval vrcholu. A Pán Bůh nám dával moudrost, jak nepromrhat zbytečnými rizikovými investicemi v solidní finanční rezervy, které jsme v tu dobu měli. A tak jsme právě s těmito rezervami směli vstoupit do dalšího období, potom v roce 2007, které s předchozí konjunkturou nemělo nic společného. Pak jsme prožili dalších 7 let bez jediného investičního prodeje, který by firmě přinesl nové zisky. Ale přesto chci Pánu Bohu vzdát díky, protože jsme současně během tohoto období o nic nepřišli. Naopak, podařilo se dokončit nové projekty a úspěšně je pronajmout.
A tak jsme firmu připravili k dalšímu rozvoji. A dokonce ke konci toho období recese se podařilo zdvojnásobit její hodnotu. Naším hlavním a prakticky jediným projektem zůstává Brumlovka. Dá-li Bůh, tak toto malé město ve městě by po svém dokončení mělo obsahovat určitě více než 400 000 metrů čtverečních. A kromě hlavní funkce moderních a příjemných kancelářských budov se zde nacházejí také nové parky, obchody, služby, bydlení, restaurace, mnohé restaurace, sbor církve adventistů 7. dne a také mateřská křesťanská školka, základní škola a střední škola. A k tomu ještě můžeme připočíst moderní wellness centrum Balanskou Brumlovka. Celkové plánované investiční náklady se budou pohybovat někde mezi 45 a 50 miliardami korun a dokončeno je přibližně 60% tohoto projektu. A v celém projektu si našli své sídlo mnozí globální, ale také i lokální lídři ve svých oborech. A loga těch klíčových z nich můžete vidět na plátě. Ještě bych představil jenom několik fotografií z Brumlovky. Toto je v pořadí 7. budova, která byla dokončena před 21 lety a hlavním nájemcem se tehdy stala společnost Microsoft. Toto je v pořadí 9. budova, která představovala jakousi druhou sklizeň z obchodu s Eurotelem, protože novým vlastníkem českého telekomu se stala španělská Telefonica O2 a ona měla možnost buď zůstat na Žižkově, anebo se přesunout na Brumlovku. A my jsme byli vděční za to, že se rozhodli přesunout se na Brumlovku a pronajali si celou budovu Gama s 30 000 metry čtverečními. Což do dneška je jeden ze tří největších obchodů, nájemních obchodů v rámci České republiky. 10. budova Brumlovka se stala od začátku roku 2007 hlavním sídlem společnosti ČES v České republice. 10. budova v rámci projektu Brumlovka, protože abych vás příliš nezmátl. V této budově se říká Nová Brumlovka, protože na tomto místě stála kdysi původně za bolševika postavená sportovní hala, která už dosloužila. My jsme ji zbourali a na místě byl postaven tento nový objekt, a je to jakési srdce celého projektu, kde se nacházejí obchody, restaurace a právě zmíněný Balanskou Brumlovka. Toto je nejmenší, ale nejdůležitější. Tak by se dala charakterizovat budova modlitevny a mateřské školky církve adventistů 7. dne. A jsem Pánu Bohu nesmírně vděčný, že i díky této budově už desítky a desítky lidí přijali Pána Ježíše jako svého spasitele a Pána. Krásná budova s biblickým názvem Philadelphia se dokončila v červnu 2010. V přízemí se nachází další centrum obchodu a služeb a hlavním nájemcem se v té době stala skupina Unicredit. Dnes tam sídlí například i Škoda Auto a v této budově sídlí i naše společnost. Velkou radost mám i z tohoto projektu v rámci Brumlovky. Vidíte, že se nejedná o žádnou moderní budovu, ale podařilo se nám koupit, zrekonstruovat a také rozběhnout křesťanskou základní školu Eliáš, která na tomto místě slouží od roku 2010. Zatím největší rezidenční etapa na Brumlovce je tento projekt s hezky vybudovaným okolím uprostřed zeleně, vodních ploch a dalších služeb. V pořadí 17. Delta je se svými 43 metry čtverečními nejrozsáhlejší budovou v rámci Brumlovky. A i v případě tohoto projektu jsme směli s Bohem prožít krásné zkušenosti při získávání nájemců pro jednu vlastně z vůbec největších administrativních budov v České republice. Dlouhodobá péče o naše zákazníky přinesla opakovaně ovoce, protože korporace jako Hewlett Packard a Microsoft, které rostly a potřebovaly dvojnásobek plochy, tak preferovaly zůstat našimi zákazníky. No a pak se v roce 2013 odehrál příběh. Náš předchozí business model vždycky spočíval v tom, že jsme postavili kancelářskou budovu, tu jsme pronajali a pak jsme ji prodávali
takzvaným institucionálním investorem. A takto jsme vlastně postavili, pronajali a prodali prvních 9 budov na Brumovce. No ale pak přišla recese a my jsme chtěli prodat Filadelfii. A v roce 2012, když jsme tu budovu chtěli dát na trh, tak jsme měli představu, že za ní dostaneme alespoň 140 milionů euro. Ale dostali jsme v zásadě jedinou nabídku, která byla 128. My bychom na tom pořád ještě něco málo vydělali. Ale abychom někomu přinesli na stříbrném podnose budovu, která byla pronajata na 15 let dopředu za těchto podmínek, tak i když někteří moji kolegové říkali, abychom to stejně prodali, tak jsme si řekli, že ne. Že to prodávat nepotřebujeme a Filadelfii jsme si nechali. No a to ovlivnilo další naše myšlení, protože jsem se modlil k Bohu a ptal se, jak tedy máme dál rozvíjet naše podnikání. No a v roce 2013 v létě jsem si oddělil 3 dny na půst a modlitby. Za 3 dny jsem pracoval, počítal, modlil se, četl jsem si a cítil jsem velmi intenzivně, že Bůh nás vede k tomu, abychom investovali namísto toho, aby jsme rozvíjeli nové a rizikové kancelářské lokality, tak aby jsme investovali tam, kde je naše srdce, tedy na Brumovce. No a tak jsem na konci toho 3. dne nabyl v podstatě jisté přesvědčení, že Bůh nás chce vést cestou, že budeme zpětně kupovat budovy, které jsme v minulosti prodali. To v našich zeměpisných končinách se ještě nikdy nestalo. No a když jsem na konci těch 3 dnů se postavil od modlitby, tak tam v tom našem domě, kde žijeme, tak máme lodžie do všech 4 světových stran. A já jsem prostě intuitivně šel k jedné z nich, abych se nadechl čerstvého vzduchu. A když jsem vyšel na tu lodžii, tak jsem tam viděl duhu. Duhu, která vedla od konce země, opět na zem do konce země. A jinými slovy, každý, kdo zná Bibli, tak ví, že duha je symbolem Boží úmluvy. A já jsem tedy pochopil, že Pán Bůh řekl, deal is done. Že to je schváleno. A že se máme vydat touto cestou, což obzvláště z hlediska potřeby vlastního kapitálu není vůbec jednoduché. Ale tou cestou jsme se vydali a přineslo nám to úžasné požehnání, protože v době, kdy se v Praze v podstatě téměř nedají stavět nové budovy za rozumných podmínek, tak nám to přineslo jako další stabilizační prvek na trhu. Nebyli jsme závislí jenom na tom, že musíme za každou cenu stavět nové a nové budovy. A díky Pánu Bohu už 7 z těch 9 budov se nám podařilo koupit zpět. Jsou to všechny ty nejdůležitější. No a pak už jako kluk jsem určitě měl jakýsi smysl k jisté velkorysosti. Ale když jste věřící, tak Pán Bůh tento smysl ještě trošku ve vás prohloubí. A my jsme tak pracovali i jako ten developer. Developer, řekněme, toho urbanistického charakteru, kterým jsme byli. Ale v okamžiku, kdy najednou začnete přemýšlet i z té pozice toho dlouhodobého investora, tak jsme najednou zjistili, že to přemýšlení dostává ještě úplně nový rozměr. A tak například, když vidíte budovu nové Brumovky, tak tady předtím bylo velmi výnosné parkoviště. Aniž by nás to stálo nějaké úsilí a energie, tak jsme vydělávali, i když v rámci třeba toho našeho biznesu to nejsou ty rozhodující částky, ale bez problémů to bylo minimálně 5 milionů korun a víc každý rok. A my jsme se rozhodli, že tady vybudujeme náměstí, takže těch 5 milionů škrtnete, ale nejenom to, a pak musíte ještě investovat do náměstí, které vám nikdy žádnou výnosnost přinášet nebude. Teda nikdy, pokud zase nepřemýšlíte z toho big picture, z toho úplně z té jiné dimenze a jiného obrazu, kdy si vlastně uvědomíte, že to náměstí tam bude sloužit lidem, kteří v té oblasti pracují a kteří díky tomu tam budou mít další možnosti, jak trávit příjemně svůj čas. A tak jsme začali pracovat s veřejným prostorem, tam, kde byly ošklivá místa, jako byl kdysi tady ten atletický stadion, protože tam bylo takové drogové doupě, zdevastované, tak jsme tam vybudovali malý atletický stadion, který slouží nejenom škole, ale i veřejnosti. Postavili jsme další školní pavilon, protože základní škola Eliáš se rozrostla o střední školu.
Pak jsme začali pracovat i s ulicemi, protože tady, když máte ulici, tak tady předtím byla slušná asfaltová ulice, která v zásadě je dostatečná, ale my jsme tady chtěli vybudovat něco hezkého, tak jsme investovali další peníze, že se tam vybudovala vydlážděná ulice. Tam, kde jsme v minulosti nestihli vybudovat střešní zahrady, tak při tom zpětným odkupu budov jsme se snažili vybudovat střešní zahrady všude tam, kde to situace umožňovala. Takže byl to jakýsi opět nový rozměr, který Pán Bůh přinesl do našeho podnikání. Náš jediný mimopražský projekt se nachází v centru Ostravy. První nájemce přivítal v roce 2014. Ten ostravský kancelářský trh má samozřejmě svou složitost. Ale Pán Bůh nám požehnal trpělivost s pronájmy jinak architektonicky velmi povedené budovy. V roce 2021 jsme tu budovu nakonec prodali lokálnímu investorovi a musím říct, že ten výsledek, který se podařilo docílit, určitě řádově překonal naše původní očekávání. Pak pracujeme i v Praze 4, nedaleko od Brumlovky na Rostylech. Je to takové pomezí Prahy 4, Prahy 11. A na těch Rostylech se podařilo dokončit první budovu. Opět je to území, kde se snažíme pracovat jako urbanistický developer. A tato budova byla zkolaudována v letošním roce a v současné době se takzvaně dopronajímá. Musím říci, že má práce mne obrovsky baví a je pro mě nepochybně i koníčkem. Dokonce ji považuji za součást svého poslání v Božím díle na této zemi. Ale je tady ještě jedna další skutečnost, která mě naplňuje obrovskou vděčností vůči Bohu. Bůh mě totiž naučil rozlišovat mezi věcmi pomíjivými a těmi, které pomíjivé nejsou. A jsem Ježíši Kristu nesmírně vděčný za vědomí, že si z tohoto světa nic neodnesu. Protože Boží dar věčného života má oproti všem pokladům tohoto světa naprosto neporovnatelně větší hodnotu. A to také říká ten, komu patří celý vesmír, všechny stvořené bytosti, Ježíš Kristus. U Matouše v 16. kapitole Ježíš říká nám lidem, jaký prospěch bude mít člověk, získá-li, a tam je třeba i celý svět, ale svůj život ztratí. A zač získá člověk svůj život zpět. Ježíš tady dává na misky vah to, jakou hodnotu má majetek a jakou hodnotu má věčný život. Když jsem se obrátil a přijal Krista, tak pro mě nebylo těžké postupně odevzdávat Pánu Bohu všechny věci našeho života. Zmínil jsem i podnikání. A přesto existovalo něco, co jsme Bohu nedokázali zcela odevzdat. A to je to, že jsme každý den prosili na modlitbách o další děťátko. Tolik lidí se za nás modlilo a od smrti Maxíčka už uplynulo více než 2 roky, čili byli jsme někde v roce 2000. A pak jsme s Janou oba dva dospěli k rozhodnutí, že i tuto pro nás nejdůležitější pozemskou záležitost odevzdáme bezvýhradně do Božích rukou. A my jsme tak také učinili. A když jsme tak učinili, tak jsme akceptovali Boží vůli, že jedno z řešení je i to, že třeba už nikdy žádné dítě mít nebudeme. Ale od tohoto našeho rozhodnutí neuplynulo ani 1/4 roku a moje žena otěhotněla. Častokrát mě pozbuzoval tento krásný biblický text, který je zaslíbením pro všechny, kteří důvěřují Bohu. 1. list Korinským 10.13. Nepotkala vás zkouška nad lidské síly. Bůh je věrný. Nedopustí, abyste byli podrobeni zkoušce, kterou byste nemohli vydržet. Nýbrž se zkouškou vám připraví i východisko a dá vám sílu, abyste mohli obstát. A tak v srpnu 2001 se nám narodil druhý chlapeček, který dostal jméno Radim. To, že náš druhý syn bude mít jméno Radim, to jsme se s Janou dohodli ještě dříve, než se nám narodil Maxík. A když jsme si ho přinesli z nemocnice domů, tak jsme ho položili do postýlky, poklekli jsme a odevzdali jsme jej Pánu Bohu. To, že nám Bůh dal Radimka, je pro mě dodnes jedna z nejkrásnějších životních zkušeností s dárcem veškerého života. A také v den jeho narození jsem realizoval své dřívější rozhodnutí stát se vegetariánem. A zase to bylo něco, taková zkušenost, kterou chci zmínit.
že já jsem někdy na začátku roku 2001, když jsem si poslechl jednu přednášku od Waltera Fajta, tak jsem si řekl, tak to je další rozhodnutí, které bych chtěl udělat. Akorát jsem říkal, pane Bože, ale nevím od kdy. Je to maso chutná. Nevím od kdy. A pak, když se Ráďa měl narodit, tak jsme to věděli den předem. Protože měl přijít na svět císařským řezem. A když jsem se večer modlil, tak najednou jsem vnímal, že mi Bůh vede k tomu tak a teď je ten čas, kdy máš uskutečnit to rozhodnutí. Takže já jsem se hned od toho dalšího dne stal vegetariánem a musím říct si, že jako velký jedlík masa do té doby, mi od té doby maso nikdy nechybělo. Protože kdybych měl na něj chuť, tak si ho dám. Já jsem od té doby na něj chuť neměl. Radim junior má dnes 23 let a již zhruba před 7 lety se rozhodl odevzdat svůj život křtem Pánu Ježíši Kristu. Rozhodne-li se člověk pracovat pro Pána Boha, tak máte ještě jednu jistotu. Už jsem tady řekl větu, že ďábel nebere prášky na spaní a snaží se všemožně škodit. Ale pro nás je mnohem důležitější zpráva, že Ježíš je již jistým vítězem této celovesmírné bitvy mezi dobrem a zlem. A tak také Ježíš dává svým následovníkům sílu překonávat překážky a provází jej obdobím různých zkoušek. To je jedno ze zaslíbení, které máme v Biblii. Z toho se radujte, i když snad máte ještě nakrátko projít zármutkem rozmanitých zkoušek. A Bible odpovídá i proč, aby se pravost vaší víry, mnohem drahocennější než pomíjející zlato, jež přece též bývá zkoušeno ohněm, prokázala k vaší chvále, slávě a cti v den, kdy se zjeví Ježíš Kristus. A já nejsem člověk, který by se nelidsky těšil a radoval z životních zkoušek. To bych si musel připadat jako blázen. Ale s odstupem času, když zkouška pominula, tak jsem vždycky dokázal být za tu zkoušku Pánu Bohu vděčný. Protože všechno je to o naši důvěře v Boží vedení v našich životech. Odevzdáváme-li se Ježíši i v průběhu životní zkoušky, on nás vždy provede a posílí. A to je, přátelé, 100% jistota, která platila i v životě Jana Huse. Protože Jan Hus byl posílen a měl tak pevnou víru, že se nebál dokonce položit svůj život za Krista. Některé z nich životních zkoušek jsem zmínil. Pak v roce 2004 si 3 lidé objednali a zaplatili moji vraždu. Ale můj milosrdný Bůh to nedopustil. O plánech vrahů se dozvěděla policie. A policie mě kontaktovala a informovala. Já jsem musel uznat, že asi ty jejich poznatky se budou zakládat na něčem, co je pravděpodobně možné. A stalo se to, že v mírně pozměněné sestavě těch, co mi ukradli firmu, si jeden z nich objednal vražedného střelce z Ruska. Ale Bůh je dobrý. Vražedný střelec onemocněl a nemohl přijet. A protože se policie případu řádně nevěnovala, tak jsem se rozhodl oznámit pachatelům, že vím, co chtějí provést. A ty se tak vyděsili, že od svého záměru upustili. A tak to vlastně zůstalo. V roce 2006 jsem měl těžkou autonehodu. Z lidského pohledu se nedala přežít, ale naštěstí jsem byl jejím jediným účastníkem. A i když jsem byl stále při vědomí, tak si průběh nehody dodnes nepamatuju, protože moje paměť končí nehoda minus několik sekund. V otevřeném roadstru jsem podjel nizoučká svodidla, která skončila za mojí hlavou. K nehodě dorazili policisté, hasiči, lékaři a další svědci. A nikdo nedokázal pochopit, jak mohl mít hlavu celou a pohromadě. Přestože jsem jinde na těle neměl ani škrábnutí, utrpěl jsem velmi vážná zranění hlavy, tedy těžký otřes mozku, frakturu lebky, poškození mozkové pleny. A k tomu se ještě přidalo krvácení do mozku. Moje kšiltovka, kterou jsem v okamžiku nehody měl na hlavě, měla od horního rámu čelního skla skalpovaný kšilt. Tak si jenom představte, co to asi muselo být, když tu kšiltovku si dáte na kšiltovku opravdu s pevným kšiltem. Když si dáte na kuchyňskou linku, vezmete si sekáček na maso a budete chtít oddělit ten kšilt,
tak vám garantuju, že to nebude lehká úloha. Ale Bůh mě nějakým zázrakem uchoval při životě. A první věc, kterou si po nehodě pamatuju, byla další moje zkušenost s tichým Božím hlasem. Byl jsem už v nemocnici tady nedaleko v Benešově a zřetelně jsem slyšel, ďábel tě chtěl zabít, ale já jsem mnohem mocnější než on a mohu tě vytrhnout z každé zkoušky. Víte, já jsem tomu porozuměl, protože já jsem v tu dobu dopisoval druhý díl svojí knihy, kde jsem v jedné kapitole velmi zřetelně a otevřeně odhaloval, jakým způsobem se ďábel snaží člověka připravit o věčný život. Ale nedovedete si představit, jaké pozbuzení to pro mě bylo, když mě Pán Bůh dal tento vzkaz. Bůh mi řekl, že má pro mě ještě práci. A můj nebeský tatínek mě nejenom zachránil život, ale po několika týdnech i zcela uzdravil. Tohle je další krásné biblické zaslíbení do takovýchto situací. Nový zákon list Jakubu. Je někdo z vás nemocen? Ať zavolá starší církve, ty ať se nad ní modlí a potírají ho olejem ve jménu Páně. Modlitba víry zachrání nemocného, Pán jej pozdvihne a dopustili se hříchu, bude mu odpuštěno. Víte, to nejdůležitější, co ten text zaslibuje, je, že naše hříchy nám jsou odpuštěny, protože to je vstupenka do Božího království. Ale přesto se mnohokrát už stalo, že Bůh někoho zázračně při tomto úkonu i uzdraví. A také ke mně domů přišli dva starší zboru a kazatel, aby se u mého lůžka modlili a symbolicky potřeli mé čelo olejem. Do té doby jsem totiž měl nepříjemné tlaky v hlavě. A když jsem si šáhl na čelo, tak jsem měl pocit, že mi nepatří. A tak, protože jsem měl poškozenou mozkovou plenu, tak mi hrozila neurochirurgická operace hlavy, protože poškozená mozková plena znamená, že i při banálním onemocnění, jako je rýma, můžete dostat zánět mozkových blan. A to pak není žádná legrace. Ale druhý den ráno jsem se probudil a tlaky z hlavy byly pryč. A už se nikdy nevrátil. A pak jsem šel na CTčko. A oproti všem lékařským prognozám na pražské Homolce mi řekli, no, vám se to zázračně uzdravilo. A v podstatě, když ve stejné nemocnici potom moje maminka byla zhruba o 10 let později, tak pořád si tam lékaři o této zkušenosti ještě vyprávěl. Protože já jsem jim řekl, že na tu operaci jsem připraven jít, ale že se na to budu modlit a že se rozhodnu podle Boží vůle. A Boží vůle byla taková, že jsem na žádnou operaci jít nemusel. A tak jsem měl další důvod děkovat Pánu Bohu za krásnou zkušenost víry. I přes různé zkušenosti jsem mohl prožívat krásné roky se svojí rodinou. Radimek rostl a vytvářel si svůj dětský vztah k Bohu. Mě také naplňovala služba Pánu Bohu. Každý týden jsem začal vést biblické hodiny, začínal jsem tehdy sloužit jako laický kazatel a dostával jsem četná pozvání ke sdílení své víry i od jiných denominací. Ale tehdy mi nedocházelo jedno doutnající nebezpečí, protože moje žena začala dělat krok za krokem malé kompromisy na své cestě víry. A pak v roce 2007 jsem prožil smutný paradox. V červnu jsme slavili výročí 15 let firmy. Dokončovali jsme největší firmní obchody v historii. Trh byl na vrcholu a Bůh nám požehnal způsobem, který mnohokrát přečil všechna naše očekávání. Docílili jsme v roce 2007 zisku, který byl vyšší než všechny zisky za všechny roky do té doby dohromady. A do Trojského zámku v Praze přišlo na naši oslavu asi 500 hostů. Prožili jsme krásný večer, který mi pomáhal zapomenout na akutní trýznivou bolest. Byla to ta největší bolest od ztráty malého Maxíčka, protože ten den ráno jsem se dozvěděl, že naše manželství a také šťastný domov pro našeho syna jsou rozvráceny vztahem mojí ženy, syny muže. A vývoj událostí v následujících měsících ukázal, že ten úžasný Boží dar manželství se v našem případě rozpadá. Pro vztahy tak nesmírně důležitá důvěra byla pryč. Trápil jsem se kvůli našemu synovi. Docházely mi mnohé souvislosti. Bůh nám svěřil do výchovy svůj poklad. A úkolem nás rodičů je vychovávat naše děti od Boha svěřené právě pro Pána Boha a pro Boží království. Věřící rodiče mají svým ratolestem ukazovat právě na Boží lásku.
také nezadatelným právem našich dětí je mít tatínka i maminku a mít je pořád. A já jsem si uvědomoval, že jsme v tom nyní selhávali. Nakonec v červnu 2008 bylo naše manželství rozvedeno. S Janou jsme zůstali přátelé, kteří toho spolu hodně prožili a kteří se stále mají rádi. Ale k obnově manželství to nestačilo. Radimek byl od té doby až do své dospělosti ve střídavé péči. Přesto si přál mít úplnou rodinu. A tak přišlo jakési vnitřní zranění z rozpadlého manželství a dalších téměř 5 let složitého a neuspořádaného osobního života. Snažil jsem se soustředit na výchovu svého syna v těch týdnech, kdy jsme byli spolu. Soustředit se také na práci ve své firmě, byť nastalo nelehké období ekonomické krize, ale především soustředit se také na blízkost prožívání vztahu s mým milovaným spasitelem Ježíšem Kristem. Víte, nedokážu si vůbec představit, jak bych toto bolestivé a těžké období mohl prožít bez něho, mohl prožít a zvládnout. A tak pokoj do mého života přinášela právě služba zvěstování evangelia o Ježíši Kristu druhým lidem. Také jsem si ale uvědomoval, že bych nezvládal žít dlouhou dobu sám. Bůh mě postavil do určitých povinností a odpovědností a k tomu nezbytně potřebujete rodinné zázemí. Nicméně někdo s velkým N, jako kdyby mi bránil posunout jakýkoliv přicházející vztah směrem k vážnějšímu rozhodnutí. Víte, musím čestně přiznat, že byly i situace, kdy jsem selhal, ale mnohem více bylo situací, kdy mi Bůh dával sílu vítězit nad přicházejícím pokušením. Dobře jsem si uvědomoval, že s hříchem musí člověk bojovat v boží síle, protože v té vlastní bych to nikdy nezvládl. A také být odhodlán nikdy to nevzdat. A pak mi Bůh určitý čas vložil do cesty krásnou mladou dámu, a to přímo u nás na Brumovce. S Barunkou jsme spolu začali chodit v létě 2010. Ale neměla to se mnou jednoduché. Byl jsem obrazně řečeno jako auto, které se snaží rozjet se zataženou ruční brzdou. Pořád jsem totiž nechtěl opustit možnost, že bychom se s Janou k sobě vrátili a vytvořili našemu synovi to, po čem nejvíce toužil. A tak jsem se v tomto módu různě plácal až do konce září 2011. Tehdy to bylo už po více než 4 letech a mnohých modlitbách, kdy jsem pochopil, že tato cesta fungovat nebude. Barunka byla původně nevěřící, ale měl jsem radost, že projevovala otevřenost k rozhovorům o Pánu Bohu. Více než rok pak studovala Bibli a nakonec se sama rozhodla křtem přijmout Pána Ježíše jako svého spasitele a pána. A tak v říjnu 2011 byla pokřtěna. A jako obzvláště cenné se pro mne ukázaly zkoušky v průběhu našeho vztahu, při kterých mi Pán Ježíš ukázal, že vztah Barunky k němu nezávisí na tom, jestli se stane nebo nestane mojí ženou. Ale i když Barča už patřila Ježíši, tak jsem si potřeboval být jistý, že také malý Radimek vnímá lásku Barči k němu a že ji také sám má rád. A teprve potom jsem mohl Barunce v březnu 2012 položit onu otázku. Vezmeš si mě? A následně začátkem června 2012 proběhla svatba. Takže 5 let, jak jsem zmínil, mi trvalo, než jsem si byl schopen znovu uspořádat osobní život. Ďábel se zběsilostí sobě vlastní napadá v posledních generacích rodiny a také samozřejmě manželství věřících lidí. Ve své zžírající nenávisti se snaží dělat vše pro to, aby rozbíjel a ničil. Pokud my, věřící lidé, nejsme pevně zakotveni v Bohu, tak nemáme téměř žádnou možnost se jeho nejrůznějším útokům ubránit. Laskavá a milující křesťanská rodina je totiž nejlepším svědectvím lidem, kteří zatím Ježíše ještě nepoznali. Desatero nám Bůh dává pro naše dobro, pro naše štěstí a spokojený život. A to se týká i našich intimních životů. Pán Bůh obdařil člověka krásným darem sexu, který je vždy zamýšlen pro láskyplný vztah jednoho muže s jednou ženou, a to ve svazku manželském. Tečka. Všechny ostatní formy sexu Bůh nazývá hříchem.
hříchem, který si z logiky věci nemůžeme nijak ničím a nikdy ospravedlnit. Ale je tady vždycky ta dobrá zpráva. Můžeme ji také v pokání a s lítostí Pánu Bohu vyznat. Vyznat, abychom směli přijmout Boží odpuštění, moudrost a odhodlání, nehřešit více. Když Barča přijala Ježíše, tak začala přemýšlet o křtu. A já jsem měl obrovskou radost z jejího návrhu být Bohu věrný a nežít spolu před svatbou. To bylo někdy na začátku května 2011 a Bůh vždy dodrží své slovo. A proto nám dával sílu, abychom to vše zvládli. A pak jsme začali připravovat svatbu a řekli jsme si vlastně oba dva, jak by to bylo krásné, kdyby Bůh oslavil své jméno tím, že by se nám podařilo otěhotnět i hned při svatební noci. A mohu vydat svědectví, že víme s naprostou jistotou, že se tak stalo. Baronka si ale zakrátko dělala těhotenský test a ten nedopadl dobře. A tak jsem jí pozbudil slovy, aby důvěřovala Bohu více než nedokonalé lidské technice. A tak za pár dní si ten test zopakoval. Ale dříve, než se šla podívat na výsledek, tak jsem jí přečetl biblický příběh o zázraku narození malého Samuela. Pak se Barča vrátila z koupelny z radosti, že test je pozitivní. No a tehdy jsem prohlásil jediné proroctví ve svém životě. Tak budeme mít od Boha malého Samuela. Nedlouho po naší svatbě s Barčou mě také kontaktoval přítel mojí bývalé ženy Jany a chtěl poprosit za odpuštění. A milující Bůh nám dává sílu nejenom k tomu, abychom mu vyznali naše hříchy a zanechali jich, ale jako Bůh odpouští nám, tak také chce, abychom i my odpustili těm, kteří se proti nám provinili. A tak jsme se s Tomášem setkali a díky Božímu zázraku došlo k odpuštění a smíření. Vlastně ještě při té naší schůzce jsem si uvědomil, že ho mám rád. Tomáš s Janou se pak rozhodli oba dva při svatém obřadu křtu veřejně vyznat své navrácení se k Ježíši Kristu. Víte, když někdo má pocit, že se od Boha vzdálil, tak někdy takový člověk absolvuje i druhý křest, aby obnovil smlouvu s Bohem. A pak Jana s Tomášem měli křesťanskou svatbu. I tam, kde jako lidé selháváme, má totiž Boží láska vždy připraveno řešení. Ježíš je úžasný. Tento náš milující Bůh nám nejenom odpouští naše viny a hříchy, ale také požehnává naše odhodlanost a věrnost. A tak se nám s Barčou na konci února 2013 narodil malý Samuel. Odevzdali jsme ho Pánu Bohu a přijali odpovědnost za výchovu pro Boží království. Dnes je mu zhruba 11,5 roku a jsme za něho nesmírně vděční. A také můj nejstarší syn Radimek mohl a může vnímat, jak Boží odpuštění napravuje to, co jsme pokazili. Tohle je jaro 2015, kdy jsme s Janou a s Tomášem byli na společné dovolené. A na barunce můžete vidět, že čekáme další miminko. A pár měsíců později se nám narodil v červenci 2015 ještě jeden syn, který dostal jméno Benjamín. A právě jeho jméno mělo lecos naznačit o plánované velikosti naší rodiny. Ale Bůh měl evidentně jiný plán. V březnu 2018 se nám narodil ještě další syn, který dostal jméno Timoteus. A tak naše rodina dle našich pozměněných plánů měla již konečnou podobu. Když chcete na Boží tváři vykouzlit soucitný úsměv, tak mu řekněte své plány. Protože Boží moudrost věděla již před stvořením světa, že budeme očekávat narození ještě dalšího miminka. A v říjnu 2020 se nám narodil malý Mateo. A velikost rodiny tedy byla definitivní. To jsme si tedy alespoň mysleli. Bůh dává více, než zač prosíme a co očekáváme. My se modlíme u našich dětí vždy za to nejdůležitější, abychom je směli vychovávat pro Pána Ježíše Krista a jeho království. Aby naše děti měly srdíčko od Pána Boha a také pro něho. V listopadu 2022 se nám narodil poslední syn Elias. A opět jsme cítili v našich srdcích obrovskou vděčnost a radost.
Neexistuje nic lepšího na tomto světě, než žít život s Ježíšem, protože jenom s ním a skrze něho vede cesta do věčnosti. Takto jsme se mohli radovat v Kristu, když i malému Eliáškovi bylo požehnáno v našem společenství. A proč vůbec věčnost, přátelé? Protože Bůh zaslibuje čistý vesmír. Vesmír bez ďábla, bez hříchu, bez smrti a bez nemocí. Kde hlavním motivem našeho konání bude čistá láska a nesobecká služba, tedy činit druhé šťastnými. Jedná se o hlavní charakterové vlastnosti našeho nebeského Otce, k jehož obrazu máme také my být proměňováni. A Bůh dává lidem děti také proto, abychom směli alespoň částečně porozumět nezměrné Boží lásce k člověku. A při výchově dětí se můžeme stále a znovu duchovně vzdělávat. Náš Bůh nám chce dát příležitost se vždy něco nového naučit. Tou nejdůležitější službou na naší zemi je napomáhat dalším lidem na cestě k věčnému životu. Proto i vznikla organizace Maranáta před více než 20 lety, která má jediný cíl pomáhat právě lidem k té naději, která vede až za hrob. Zabýváme se různými projekty, podporujeme zvěstování evangelia mladými lidmi doma i zahraničí a v rámci našich omezených možností jsme mohli podpořit projekty v různých částech světa. Pán Bůh mě také pozbudil k tomu, abych se dokázal sdílet o svoji životní zkušenost víry s dalšími lidmi. Proto byly napsány knihy 3,5 roku. Opět jsem se modlil za jednu jedinou věc, aby, nežli jsem začal psát tu první knihu, aby to alespoň jednomu člověku napomohlo na cestě do Božího království. A povím jeden krátký příběh. Na podzim 2006, asi rok po vydání té knihy, jsem stál ve skupině lidí na československém ASI, což je taková konference křesťanská věřících podnikatelů. A někdo se mě tam zeptal, proč jsem tu knihu napsal tak otevřeně. A já jsem řekl, aby aspoň jednomu člověku napomohla na cestě k Bohu. A jedna mladá žena, která tam stála, jmenuje se Andrea, která stála poblíž, řekla, no a já jsem ten výsledek. Ona nebyla věřící, ale po přečtení této knihy vyhledala náš sbor v místě svého bydliště, nechala se pokřtít a zapojila se do služby Pánu Bohu. Víte, my máme obrovskou přednost, že známe a smíme znát biblické pravdy a také žijeme na přelomu věku. Jak již bylo řečeno, Pán Bůh má připraven nový svět, mnohem krásnější než je tento. A to právě přináší radost do života opravdových křesťanů, kteří si uvědomují svoji odpovědnost vůči lidem okolo nás, abychom jim zdarma předávali poklady, které jsme sami zdarma získali. No a to jsou slova Pána Ježíše Krista, když byl vzkříšen a loučil se se svými učedníky. Tak řekl, jděte ke všem národům a získávejte mi učedníky. Křtěte ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. A učte, aby zachovávali všecko, co jsem vám přikázal. A Ježíš slibuje a říká, a hle, já jsem s vámi po všecky dny, až do skonání tohoto věku. Jaká je cena jednoho lidského života zachráněného pro věčnost? Nekonečná, protože stála život Božího Syna. Amen.